People, já vás chci přivítat u mýho prvního videa. Tohle video bude ve formě vlogu z mý dovolený, jak můžete poznat podle náhledovky. Na dovolený jsem byl 6 dní, je to ve Španělsku, v Maláze, jak jste viděli, a přeju hezkou zábavu. Tak, teď si koukl první část, kdy jsem se vlastně vydal se svým strejdou po okolí, kde jsme zkoukli všechny hezké místa kolem našeho hotelu. Teď se přesouváme do Malágy, do toho hlavního dějí vlastně celý tady toho pobřeží. A můžu vám říct, že se tam dá jednoduše opít. Ne, moc jsme teda nepili, ale hodně lidí v blízkosti bylo hodně opilých. A myslím si, že to úplně je nebezpečný na tom sluníčku, takže já vás posílám dál.
Tak, tohle byl konec druhé části, jak jste viděli, celá krásné památky, krásné místa. Teď pokračujeme do třetí části, kde jsme se vydali na Disneyhrad, nazývaný místníma Disneyhrad, který je krásný, překrásný místo, teda hodně cizinců, nečekané, ale z druhé stránky, co jsme nečekali, ten kopeček nahoru k tomu od moře, to byl něco extrémního. Nějaký fotky, které jsou v začátku, tak se podívejte, jestli byste to zvládli, tak mi napište do komentářů. Já jsem měl toho plný zuby docela na konci celého výšlapu, protože nebylo to úplně všechno, že jsme ještě od Disneyhradu jsme se vraceli zpátky do našeho hotelu. Vycházelo to nějakých 21 kiláků a po cestě jsme nakoupili kraviny, podívali si po stánkách, takový ten chill moment. Tak nám skončila další část. Tahle část obsahovala celé zajímavé fotky, si myslím, asi ty nejhezčí ze všech. Teď se blížíme ke konci z celého vlogu a tím bude ukázka, jak se otevírá pivo pomocí věcí ve Španělsku na pláži. A pak už bude jenom cesta zpátky domů, kterou vám v blízkosti ukážu. Tak děkuju za sledování, hoďte tam like, nějaký komentář, jestli vás něco zajímá, klidně můžu udělat pokračování, nějaký povídání, co vás napadne. Celý hetlo.